Venkovní žaluzie efektivně stíní a chrání interiér před přehříváním, přičemž zároveň zachovávají přístup denního světla. Jsou ideálním pomocníkem v horkých slunečních dnech a pomáhají šetřit náklady na klimatizaci. V tomto videu se věnujeme montáži žaluziového kastlíku Xela. Tento voděodolný a trvanlivý výrobek je vhodný pro většinu venkovních žaluzií na trhu. Lze jej omítnout a délkově upravit na míru. Xela nabízí kastlíky v délkách od 1 do 3 metrů, a to v jednotlivých délkách po půl metru. Pro prodloužení kastlíků je k dispozici žaluziový segment o délce 2 metry. Jedná se o univerzální prodlužovací díl bez čel, který se spojuje se základním kastlíkem pomocí přiložených spojek. Montáž na nezateplenou stěnu. Kastlík se instaluje do nadpraží otvoru až po osazení okna. Materiál je vhodný k omítnutí, proto lze na kastlík nanést stejnou fasádní omítku jako na stěnu. Délka kastlíku se navrhuje podle světlosti otvoru. Pokud světlost otvoru neodpovídá standardní délce kastlíku, použije se kastlík o nejbližší větší délce nebo kombinace kastlíku a segmentu. Délku lze upravit na míru. Hliníkové lišty lze snadno řezat pilkou na železo nebo úhlovou bruskou. Materiál kastlíku lze řezat pilkou na dřevo. Spojení částí kastlíku zajišťují přiložené spojky, které jsou součástí balení. Na kastlík následně namontujeme kotevní L-konzole, které jsou spolu s vruty k jejich připevnění ke kastlíku součástí balení. Kotevní vruty pro upevnění ke stavební konstrukci nejsou součástí balení. Žaluziový kastlík s namontovanými L-konzolami přiložíme na místo a vyznačíme si jejich budoucí polohu na stěně. Poté pomocí dláta nebo podobného nástroje vytvoříme drážku pro zapuštění konzol tak, aby po namontování kastlíku na stěnu nepřesahovaly líc zdiva a nezasahovaly do povrchové úpravy stěny. Pomocí vodováhy vyrovnáme a osadíme kastlík tak, aby jeho povrch lícoval s povrchem zdiva, čímž zajistíme dostatečný prostor pro aplikaci výstužných vrstev. Kastlík kotvíme ke konstrukci vhodným typem vrutů. Je nutné dodržovat tloušťky jednotlivých vrstev povrchových úprav podle technologických předpisů výrobce omítek. Škvíru mezi kastlíkem a zdivem vyplníme nízkoexpanzní purpěnou. Montáž na dodatečně zateplenou stěnu. V případě dodatečně zateplené stěny namontujeme výrobek na stěnu stejně jako u jednovrstvé stěny, a to po osazení oken a před realizací kontaktního zateplovacího systému. Kastlík osadíme tak, aby jeho čelní deska byla zapuštěna přibližně 20 mm pod úroveň plánovaného povrchu zateplení. Samotná montáž kastlíku je podobná jako u montáže na jednovrstvou stěnu. Na kastlík se nejprve namontují L-konzoly, poté se po jeho vyrovnání na konstrukci vyznačí jejich budoucí poloha a vyvrtají se otvory pro kotevní vruty. Kastlík se bodově připevní k nosné konstrukci vhodným typem kotevních vrutů, přičemž dbáme na zachování jeho vodorovné polohy. Před úplným namontováním provedeme ještě jednu kontrolu osazení vodováhou. Po kontrole a případném srovnání se kastlík pevně připevní ke konstrukci. Kastlík musí být namontován tak, aby jeho zadní deska překryla připojovací škvíru okna a těsnící pásku. Vnitřní výstuhu kastlíku odstraníme až před montáží žaluzií, přičemž dbáme na to, aby nedošlo k popraskání povrchových úprav stěn, pokud jsou již v té době dokončené. Následně se čelní deska kastlíku při realizaci zateplení překryje tepelnou izolací o tloušťce 20 mm, která se zapustí do zateplení stěny v šířce minimálně 200 mm. Tím se zajistí vzájemné propojení tepelných izolantů. Při aplikaci výstuže a stěrkování je nutné postupovat podle technologických předpisů dodavatele zateplovacího systému. Na rozích je nutné umístit diagonální pásy z výstužné tkaniny, aby se zvýšila pevnost a odolnost kritických míst. Při každé montáži je důležité kastlík pevně zafixovat, aby se předešlo jeho pohybu a tím i možnému popraskání omítky při manipulaci se žaluziemi.
Podrobný návod je přiložen ke každému výrobku a je dostupný také na stránkách výrobce www.itong.cz v sekci ke stažení v nabídce prospekty.